Ahoj, milí diváci. Dneska si ukážeme kryoterapii a otužování. Jak vidíte, napadl nám čerstvý sníh, takže to jsou ideální podmínky právě pro otužování a kryoterapii. Kryoterapie je vhodná pro zvýšení schopnosti regenerace. Například, pokud jste po úraze, konkrétně v mém případě se jedná o zlomeninu v oblasti kotníku. Tak. Padl nám snížek, krásně. Je potřeba zhluboka dýchat. Provádět toto otužování doporučuji pravidelně, například 5x v týdnu. Takže děkuji za sledování videa. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like a také nezapomeňte kliknout na odebírat, kde vám automaticky budou chodit upozornění na různá další pěkná videa. Ahoj!